Takže ahojte lidi, já vás dneska vítám u dnešního videa, tady s Charliem. Jsem na výšce, bude to strašně velká výška, takže tak. Jelikož Charlie má tak jakože trochu poraděnou nožičku, tak se to budu snažit nějak rozchodit s ním, ale jako je zima, tak jenom jsem takhle šla, jenom vyrazila, jako není úplná zima, ale já jsem úplně oblečená, takže jsem musela. Takhle. A protože moje trenérka jako s kolíkama, se živýma, tak Malka ji včera psala a tak možná příští týden, tak pojedu na kolíky, takže to bude super. A tak, jako pojedu lábem, ale prostě nejedu kolíkovi. Mám ho ráda, já jsem včera i brečela kvůli toho, protože včera mi napsala Malka, že se už se s ní spojila a tak. To je super, já jsem prostě včera brečela kvůli toho, že prostě kvůli toho kolíka, že tam budu jezdit, takže tak. Jde autobus. Pojď. Já jsem si nevzala bič, takže to je takové strašné. No a hlavně mi dávíte odběry a lajky. A pište mi hlavně do komentáře. Takže tak. Charlíku. No. Já jedu za Charliem a jdeme do spolu. A Charlie nehali tu hlavou. Šikovný. Já bych šla dneska i dál, jako když jsem na té výšce, ale bohužel jsem si nevzala bič, takže to je takové jako strašné, no, když jsem si ho nevzala. Můžu vás hlavně jednou, tak, a jdu nebo ne, těží kvůli toho, že jsem si to, a to je naše chatička. Bych ji vám ukázala, to nejde vidět, takže úplně tak to. Já bych šla klidně jít do Klínkovic, ale bohužel já jsem si nevzala bič, takže tak, no. A ještě, protože budeme objednávat ve středu Nového Kolíka, takže když tak uděláme video s mojí kámoškou Vicky, kterou už znáte. Už jste ji viděli párkrát hodně ve videích, takže tak. Ale jakože pokud vezmu toho kolíka ven, tak jako bude to, já s ním pojedu i na závody, takže jsem si vyknout hodně na jejího kolíka, protože oni se ještě neznají. No, oni se vůbec neznají, jakože ten nový kolík, kterého budu mít, a od Vicky, toho jejího kolíka, jo, toho zlatého takového, tak to, jako myslím barvu zlatou, jo. Takže tak. A už budeme skoro doma. A Charlie úplně v klidu, jako. Jenom hází párkrát hlavou, ale to mi vůbec nevadí. A teď jdeme do salu. Pojď. Tady co mám takhle na cestě. Šikulé. Já bych šla ještě tam klidně dozadu, ale teď už budu potřebovat tam dolů. Takže tak. A už tam budu skoro, tady jsou takové domy, takové věci. Máme už. Jo, jestli si myslíte, že tam vzadu je naše chatička, tak to není naše chatička.
Ale oni, jo, tady je jedna mega creepy věc a já bych vám ji ráda ukázala, ale prostě já mám žádnýho v rukou, takže tak. Hop, hop. Tady překážka, tady uprostřed. A šikla. Hodlí. No a tady vlastně bydlí moje trenérka dole. Takže tady v tomhle, jo, koukejte. Tady to bydlí moje trenérka. Takže super. Tady. Teďka jsem byla ticho kvůli toho, že tam byla mojí trenérky mamka, tak jsem nechtěla úplně jo, mluvit, takže ji budu končit a u příštího videa tak pa.